Jaký téma? Kapitán zvolá posádku kosmické výzkumné lodi na Mars. A už jsme na té lodi? Jo, nemá. Startujeme, mužele, startujeme. A proč? Můžeš mi říct, proč startujeme zrovna teď? Já to prostě nechám. Takže já mám... Ty jsi fakt úplně blbá, to je neskutečné. Hoši, do toho! Nemáme Verča spouštěč, proč? Já jenom jako, že řekl proč, ale nevyskučil. Takže Verča má spouštěč, proč, to vím. To bylo docela ukazí, ale to bylo. Promiň, já jsem No, Puťa, Puťa, ty jsi krásná slívka, co jsi mi dneska vypila právě na té vajíčko. No, Puťa, no jo. No startuje, jede. Jako já nechápu proč. Oznámila jsi ten story? To jsem dělala. Pane bože. Hoši, do toho! Že to letíme? Jsem si zapomněla ručet sám. Ne, na Mars letíme. Na Mars, ty tuče. Jo, takže budete dělat tohle a Dušan skáče hoši. Ale to jsme uhodla přesně. Ne? Ne, to máš přesně. Tak mě si jakoby takhle tvářím do oček prostě. Ne, pořád ti to. No to je super, a ještě toho Bedřicha. Otázkou, když ty má někdo otázku, tak ty jdeš. Ne. No, Puťa. I ty jeden. No, Puťa, nebo vskakuj ty slepice, ty kreténové. Tak, jak vyplujeme teda? Asi jako jména stavby. Fuj, tady mám nějaký... Já, Puťa, slepice, no jo. Já netuším, fakt netuším. Jsi taky taková slepice. Puťa, no jo. Kašlu na vás. Já jsem teď jako ve stěreci kazence. Když se dotkneš sama sebe. Nevidím. Na, Puťa, co? Puťa. No krásná, kropenatá seš. Moment, že jsem tě tak ováltil, promiň. Ano. Jdi si hrát s kohoutkem, no budeš mít vajíčka.